pro mě opravdu mimořádnou poctou, že mám to potěšení představit nominanty Univerzity Karlovy na cenu ministryně školství za mimořádné výsledky výzkumu, vývoje a inovací. Univerzita Karlova nominovala profesora Jiřího Kutana a profesora Jana Rojta, kteří působí na Ústavu dějin křesťanského umění Katolické teologické fakulty naší univerzity. Na cenu ministryně jsme je navrhli za jejich velkolepé dílo Karel IV., císař a český král, vizionář a zakladatel. Cena je velmi významná. Můžu být rád z jedné věci, že po té, co jsem obdržel v zahraničí docela významná ocenění, tak že na mě došlo i v téhleté naší zemi. Je to samozřejmě příjemné, když si někdo všimne, že jste vykonali nějaký veliký kus práce. Já si to také nesmírně vážím, tohoto ocenění, protože je to i ocenění těch pracovišť, na kterých oba pracujeme, na Katolické a teologické fakultě, na Ústavu dějin křesťanského umění a na Filozofické fakultě, na Ústavu dějin umění, takže je to i ocenění těchto našich pracovišť. Dámy a pánové, Univerzita Karlova nominovala na toto ocenění paní docentku doktorku Julii Chytilovou z Fakulty sociálních věd, naší Alma Matris, která se zabývá oborem behaviorální ekonomie, což je obor na hranici psychologie a klasické ekonomie. Paní docentka se zabývá jedním z klíčových problémů dneška, což jsou vyloučené lokality a místa v rozvojovém světě, které se nepodílí na bezprecedentním rozvoji bohatství a na globalizaci, kterou vidíme kolem sebe. Paní docentka má za sebou pobyty na University of California Berkeley a v New Yorku a já jsem byl jako prorektor pro vědu Karlovy univerzity velmi potěšen tím, když jeden z posuzovatelů prohlásil v svém posudku, že paní docentka by mohla kdykoliv získat stálou profesuru na jakékoliv špičkové americké univerzitě. Jsme velmi rádi, že máme takového člověka mezi sebou, člověka, který spojuje vědeckou excelenci a v pravém, v nejlepším slova smyslu, angažovanost vědecké práce. Dámy a pánové, paní docentka Julie Chytilová. Samozřejmě si ho velice vážím, je to pro mě veliká podsta a myslím si, že to není ocenění jenom mojí práce, ale právě práce všech mých spolupracovníků, kteří se významně podílí na všech těch projektech.